Ahoj děti, jsme na straně 55, nadepsané E8 a pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte si zadání, chvíličku počkám. Přečetli jste. Vyber, který popis se hodí k tomu, co Matýsek narýsoval. Rozumíte zadání? Pokud ne, přečtěte si ho ještě jednou, ale stejně to zkuste vyřešit samostatně. Prosím, dejte se do práce. Výborně, tak máte hotovo. Tady je nějaký obrázek, nějaké rýsování, a vy máte vybírat to, co se k tomu obrázku hodí. Tak jsou tady dvě možnosti. Přímá čára prochází bodem D. Přímá čára neprochází bodem D. Bod D, přímá čára. Prochází tato přímá čára prostředkem toho křížku? Slyším, že říkáte, že neprochází, takže jste vybírali tady. Podíváme se vedle. Bod C a přímé čáry. Budeme vybírat. Přímé čáry neprocházejí bodem C, přímé čáry procházejí bodem C. Ano, tady je bod C, a všechny tím bodem procházejí. Máte? Výborně, tak to zkontrolujeme, svítíme zeleně, je to správně. A teď mě napadá, co kdybyste. Si do svých sešitů na geometrii narýsovali nějaký bod a přímou čáru, která neprochází tím bodem, další bod a přímou čáru, která prochází bodem. No a možná, že zvládnete narýsovat několik přímých čar, které procházejí jedním bodem. Zvládnete to? Já si myslím, že ano, a já vám budu držet palce.